Ježiš. Tak to je on, Cezar, dnes pořádný macek. Když jste ho viděli poprvé, měl sotva 9 kilo a 2 měsíce. Dnes už na místo láhve mléka spořádá 2 a k tomu jako nášup 10 vajec a 6 kilogramů syrového masa denně. On, když vám třeba jde po baráku, tak je to jak malý tank, prostě absolutně všechno valí před sebou. Jo? Nemůžete ho, když potřebujete někde přenést, jo? A je to samozřejmě umíněná kočka, takže prostě on, když si řekne, já nepůjdu, tak si lehne a leží. Jo? Odvážná chovatelka nás uklidňovala stále dokola, že se nemusíme bát. Lví mládě oslaví 7. prosince svoje první narozeniny. Většinu dne tráví hraním se svým psím přítelem a jinak moc rád a často odpočívá. Do oběda spinká, to spinká v ložnici v posteli, teda v peřinách samozřejmě. To jsme mu museli uvolnit část postele. A tak do těch 12 teda do 1 hodiny spí, pak ho teda dostanu, nějak ho musím nalákat ven. No a přes den už je s Nikitou na zahradě, hrají si, musím tam samozřejmě být s nima, protože on je strašně závislý na lidi a jakmile člověka nevidí, tak strašně rve. Chodí, mlátí třeba do dveří, do oken, jo, takže celé ty dny tam vlastně s nima musím trávit. Cezar má opravdu výjimečně krotkou povahu, i proto si už například zahrál v televizi nebo chodil s modelkami po přehlídkovém mole a problém mu nedělají ani venkovní procházky bzencem. Myslím si, že je to bezpečné, kdybychom si nebyli jisti, tak bychom si to nedovolili v žádném případě. Jo. On má opravdu, dá se říct, jedinečnou povahu. Jo. I z těch lvíčat, co jsem měla, nebo když to srovnám i s těma jaguárama, jo. On je opravdu velice klidný, vyrovnaný, jo. Dá se říct, že i poslušný na to, že je to kočka. Protože se jedná o skutečně ojedinělou povahu tohoto lvího jedince, snahou majitele bude jeho geny šířit dál. Pokud se podaří ten záměr, co pan majitel s Cezarkem má, tak zhánějou mu bílou lvici a chtěli by ho připouštět s bílou lvici, takže možná se dočkáme i bílých lvíčat. Lenka Bůrská zvládá nejenom 80-kilového Cezara, již dříve se úspěšně podílela na umělém odchovu jaguárů.